Letos naposledy máte šanci vidět Tomáše Kluse na pódiu, a to na výstavišti v Brně. Už od odpoledních hodin jsou v odpočinkové zóně puštěné demo verze jeho starších písniček a k poslechu si můžete pochutnat i na dobrém jídle. Večer potom na pódium vystoupí Tomáš i se svojí cílovou skupinou. Vypsaná Fixa má za sebou úspěšný rok, kdy vydala desku Tady to někde je, a letošní koncertní sezónu uzavře ve středu, a to ve velkém sále pražské Lucerny. Máme tušení, že to bude zase dost divoký.